Myslím, že je to takové vlastně synodální setkání, protože máme biskupy, máme kněze, máme laiky, hovoříme o budoucnosti, no tak co, jak si to naplňuje vlastně ten synodální úmysl. Já jsem moc rád, že se tohleto podařilo o té synodalitě. Jsem teďka povídal minulý rok v Koreji, teďka v Austrálii, na Novém Zélandu, tak jsem taky rád, že někdy o tom můžeme mluvit doma. A jenom takové uvedení pro ty, kdo třeba jsou tady mezi náma poprvé, nebo nejsou tak často, pro ten kontext. Tahle ta kolokvia jsou součástí práce akademie od roku 1997, čili 27 let. Tohleto je kolokvium číslo 139. A přednášelo tady 387 referentů, často z nich opakovaně, a účastnilo se, nebo aspoň kteří se podepsali, ne všichni se podepíšou, 2622 účastníků. Úmysl původní byl prostě vytvořit takovou platformu, kde bychom zvali skutečně klíčové odborníky k různým otázkám a k tomu zvali představitele církve, a naše spřátelné lidi z médií, aby to byl trošku i pro ty představitele církve takový briefing k těm velmi diskutovaným otázkám ve společnosti a zároveň příležitost se neformálně setkat s lidmi třeba z různých jiných ideových kruhů. A věnovali jsme se celé řadě témat. Ať to byly témata církevní, církev sekulární společnosti, církev v Evropě, církev a Evropská unie, restituce, právní postavení církví, otázky bioetické, klonování, homosexualita, transsexualita, ekologické problémy, kosmologické, sociální, chudoba, vyloučení, zadlužení, politické problémy, Evropská unie, Ukrajina, situace v Rusku a celá řada. Například pamatuju se na jedno setkání, které bylo věnováno armádě a otázkám křesťanů a válka a mír a pozvali jsme představitele, vrcholné představitele. Prosím, abychom nerušili. Vrcholné představitele naší armády, kteří dopoledne telefonovali paní Tankové, jaký ústroj je předepsán. A pak teďka mě pan prezident Pavel říká, já si pamatuju, já jsem na tom byl, to byl strašně zajímavý večer. Ještě jako armády. No, zvláště po tomhletom večeru jiném jako velmi pravidelným účastníkem byl pan kardinál Vlk, zvláště potom, když odešel z úřadu, tak vždycky se tady představoval Miloslav Vlk důchodce. A ten mě jednou říkal, no já jsem z začátku jako nevěděl, co to je a teďka měl si pravdu, to je vlastně úžasná věc, já jsem se tady dozvěděl, že je to daleko lepší, když se setkáváme s těma lidma na takovým jako neutrálním území, když přijdou do arcibiskupského paláce, tak přece jenom je to takový formální, tady jsme jako všichni mezi sebou rovní účastníci, diskutujeme, já jsem se tady strašně moc věcí dozvěděl a měl jsem možnost si tak neformálně popovídat s lidma z různých oblastí, s kterými bych nikdy nepřicházel do styku. Takže on byl takovým velikým příznivcem těchto našich setkání. Tak to možná jenom na začátek, že je to součást té naší činnosti vedle těch mezinárodních výzkumných úkolů, vedle těch přednášek v těch různých našich místních skupinách, kterých je dneska přes 60 po celé republice, kromě těch našich konferencí, publikací a tak dále, tak toto setkávání považujeme za těch 27 let za velmi důležitou věc.
a pro to setkání církve, představitelů církve, teologů, lidí z pastorace s tou oblastí vědeckou, ať uměleckou, politickou a tak dále. Takže v rámci tohodle se setkáváme. Já bych předal panu Horálkovi v moderaci. Myslím si, že dneska, protože nás hodně, že nebudeme začínat tím představováním každého, jak jsme to vždycky dělali, to bychom tady byli strašně dlouho, že potom, až budete v diskusi se účastnit, tak aby se každý představil a třeba řekl, jako z jakého prostředí přichází, když bude diskutovat. Možná bych se přimlouval, aby po těch jednotlivých vstupech jsme taky udělali takovou jako chvilinku zamyšlení, tak jak to bylo na tom synodálním, jo? Že ono to dá úplně jinou atmosféru, jo? Když lidi se na chvilinku stiší, zamyslí, nechají to doznít, co slyšeli. No a jako zásadou tady je, že jsme vždycky mluvili všichni jako velice otevřeně, není to nějaká televizní debata před kamerami, že jo? Není to nějaký spor, nemáme něco vyřešit, máme prostě se vzájemně obohatit svými pohledy. Že jo? A takže v tomto smyslu mluvíme za sebe, mluvíme upřímně a snažíme se prostě se vzájemně těmi pohledy inspirovat, obohatit. Nemusíme dojít k nějakému konkrétní věci a taky to není nějaké přetahování mezi tábory. Takže v tomto duchu bych byl rád, abychom i tenhle ten večer strávili. Všechno dobré, předávám. Děkuji za slovo. Já jsem rád, že vás mohu provést tímto inspirativním a příjemným večerem na půdě České křesťanské akademie. Chceme také poděkovat nadaci Union Stiftung, díky jejich spolupráci se tato naše setkání mohou konat. To, že téma, které jsme na dnešní večer zvolili, a to je budoucnost České katolické církve a v tom širším pohledu možná vůbec církve a křesťanství v Evropě, že je to téma, které rezonuje ve společnosti, to je vidět i z toho, kolik se nás tu sešlo, protože ta účast je skutečně veliká. Cílem toho dnešního večera, jak už říkal pan profesor Tomáš Halík, není se zde ani přijít, ani pohádat, ani něco vyřešit, ale cílem toho dnešního setkání by mělo být nabídnout jakousi paletu názorů, které mohou být východiskem a možná další inspirací k dalším podobným setkáním, k dalšímu uvažování, možná k dalším projektům. To je, myslím, ten hlavní cíl dnešního večera. Technicky po příspěvcích našich referátů, kterých bude celkem 6 a měly by trvat něco kolem 10 minut. Já se vždy těm řečníkům pokusím nesměle připomenout ten časový limit, ale uvidíme, jak nám to vyjde. Tato první část bude zaznamenána na kameru, a protože bude zveřejněna na YouTube. Ta následující část, která je skutečně již zcela neformální, tak ta zaznamenávána nebude, je to i z toho důvodu, aby se nikdo skutečně necítil jakkoliv omezen v tom zcela svobodně vyjádřit svůj názor. Už vzhledem k tomu, že těch referátů je dnes poměrně hodně a vychází minimálně na hodinu, já to dál nebudu zdržovat, předám slovo hned našemu prvnímu řečníkovi, kterého určitě představovat nemusím. Po mé levici ke všem těm titulům, kterému náleží, snad řeknu jenom, že je to český primas a arcibiskup pražský, a vy už víte, že mluvím o Janu Graubnerovi, a tím tomu předávám slovo a děkuji. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Já bych k tomu tématu dovolil si začít asi vzpomínkou na naše poslední zasedání biskupské konference
kde jsme úvodní půl den věnovali katechezi dospělých a zvláště katechumenu a běžmovanců. Je vidět, že zájem dospělých o křest je povzbudivý. A máme být za co Bohu vděční. Hovořilo se ovšem také o výchozí situaci žadatelů, z nich se je řada silně ovlivněná zkušeností současné doby, kdy se vytrácí například u některých schopnost i kategorie mravního rozhodování. Jestli mnozí mladí lidé označí něco za zlo jenom podle pocitu, který to v nich vzbudilo, je to cosi k zamyšlení. Mnozí nehledají pravdu, o kterou by bylo možné se přijít, protože pravda se nahrazuje subjektivním názorem. A ten je pak těžko kritizovatelný, protože kritika by zraňovala autora, který se s tím názorem ztotožňuje. Lidé vystavení jen názorům jsou pak nakloněni věřit, že nic než názory neexistuje. A někteří mohou dojít i k přesvědčení, že nakonec i skutečnost a víra jsou pouhé názory. Pokud pak neexistuje skutečný Bůh, jenom Bůh mého názoru, moje představa, pak se nemohu opřít o něj a cítit se jeho milovaným synem. A to může zásadně podrývat mou identitu, zpochybňovat existenci skutečného dobra a zla. Bere to smysl a někdy žene do samoty, izolace. Ozvaly se i dotazy, zda můžeme od lidí, kteří nejsou zvyklí na žádné jistoty, ale žijí v tomto světě, žádat plnění křesťanských povinností. Můžeme od lidí neuznávajících žádné instituce žádat uznání církve? Když jsem se nad tím zamýšlel, tak jsem si sformuloval, že naprosto nestačí, když žadatele o křest naučíme třeba katechismu nebo přivedeme k modlitbě a k čtení Bible. Jako zásadní body vidím, jestli ten žadatel taky počítá s věčností, s duchovní skutečností, která se prožívá v praktickém životě a bude se učit vidět své jednání a rozhodování z úhlu věčnosti. Žít život Božího dítěte, kterým se stane ve křtu. Jako druhou zásadní podmínku vidím uznat Ježíše jako skutečného a jediného spasitele, který mi může všechno odpustit. Na něhož mohu v životě plně spolehnout, vložit do něj svou důvěru a získat pokoj, což je ovšem spojeno s jakýmisi závazky. Kdo aspoň trochu objevil, kdo je opravdový Bůh, tak ho nebere jako pomocníčka svého štěstí, ale chce se dát do služeb. Má jej za pána svého srdce a staví ho na první místo. Ano, ještě před sebe samého. Vím, že je to veliký cíl, ke kterému se jde přes různé zkoušky a pády a někdy po celý život. Ale podstatné je se proto rozhodnout. A čtvrtým základním bodem je přijetí církve. Nejde jen o instituci, ale o tu základní skutečnost, která plyne ze křtu. V něm se rodíme jako Boží děti. Jestli jsou všichni pokřtění dětmi Boha, pak jsou mezi sebou bratry a sestrami. Sourozence ani rodiče si nevybíráme. Ti jsou nám dáni. Narodili jsme se do rodiny a i na nás záleží, jakou atmosféru naše rodina má, jaké vytváříme vztahy. Kristus založil rodinu Boží dětí, které se říká církev, a záleží mu na tom, aby byla pro druhé světlem
aby rostla začleňováním nových členů. Budoucnost církve, která není naše, ale Kristova, záleží především na Kristu a z naší strany na akceptaci jeho představ a požadavků, na realizaci našich ne našich představ, protože my nejsme spasitelé ani vlastníci. Ježíšova metoda je zaměřená na získávání a je otevřená všem. On nedělá pro zájemce žádné přijímací zkoušky ani výběrová řízení. Volá všechny takové, jací jsou. Ale všechny volá ke změně myšlení a jednání, k přijetí i jeho stylu. Nejtvrdším úkolem, jakýmsi pokáním, které Ježíš důrazně žádá, je naučit se myslet jinak. Někteří to vzdají a odejdou, a on respektuje jejich svobodu a nechá je odejít. Dokonce mnoho z jeho učedníků odešlo a už s ním nechodili, jak říká písmo. Jiní se náročností nedali odradit a na jeho otázku, i vy chcete odejít, mu Šimon Petr odpověděl, pane, ke komu půjdeme? Ty máš slova věčného života. A my jsme uvěřili a poznali, že ty jsi ten svatý Boží. Těm, kdo se za ním vydají, dává příležitost setkání s Bohem a zkušenosti s jeho láskou a mocí. Ano, všem, kdo ho přijali, dal moc stát se Božími dětmi, kdo uvěří v jeho jméno, kdo se zrodili ne z krve, ani z vůle těla, ani z vůle muže, ale z Boha. Přitom nepřestává být pastýřem, který hledá i zatoulané ovce, dokonce myslí i na ovce, které nejsou z tohoto ovčince. Také ty chce přivést, aby bylo jen jedno stáce, jen jeden pastýř. Pro všechny má vysoký cíl a za to se modlí, aby i oni měli účast v jeho slávě v nebi. O Ježíšově přání, aby církev i u nás rostla, není pochyby. Mnoho ale záleží na nás, jestli přijmeme jeho představy a budeme uskutečňovat jeho slovo, v němž je přítomen on sám, jestli ho necháme vtělovat do našich skutků a postojů, aby tak mohl nově vstupovat do našich dějin a projevovat uzdravující moc svého slova. Z naší strany je třeba velkých změn, ale především v tom nejzákladnějším, kdy přestaneme stavět na osvědčených zvicích i na chytrých nápadech, ale na jeho slovo a na jeho vůli. Děkuju otci arcibiskupovi za dodržení časového limitu. Děkuju samozřejmě především za jeho slova. Ani druhého našeho řečníka nemusím dlouho představovat po mé pravici. Nedávno jsem četl článek o něm v jednom z renomovaných českých deníků, který připravuje takový seriál o intelektuálních osobnostech dneška. A tam psali, že vlastně celoživotně žije v jistém meziprostoru. Tak možná takový hlas z meziprostoru. Děkuji, tedy v tezích. Budoucnost České církve nebo církve v České republice závisí na tom, jak bude schopna předložit svým věřícím, ale i celé společnosti jasnou a věrohodnou vizi svého působení budoucnosti a učiní to srozumitelným jazykem a skrze věrohodné představitele. Jsem přesvědčen, že tato vize musí být tvořivým rozpracováním vize papeže Františka o synodální reformě. Snažím se teďka tyhle ty intuice rozpracovávat, dokončil jsem teďka o tom novou knížku. Církev musí vzít na vědomí civilizační proměny. Papež František mluví o změně epochy.
Církev v České republice bude natolik živá, nakolik bude synodální, to znamená, že projde, jak říká papež, hlubokou reformou z klerikální, rigidní, byrokratické instituce ve flexibilní síť vzájemné komunikace, komunikace jak uvnitř církve, tak na venek. Papež říká, musíme si uvědomit, že ten, kdo tvrdí, že můžeme pokračovat jako dosud, protože vždycky to šlo, to je jed církve. Já jsem přesvědčen, že ta změna nemůže spočívat jenom v institucionálních změnách. To je můj rozhovor s tou německou církví, ano, ta vnáší určité podněty pro ty institucionální změny, to nelze tabuizovat, ale od toho nemůžeme čekat, jak si tu konečnou nápravu. Ta musí jít ruku v ruce s prohloubením spirituality a teologie. Jinými slovy, od toho uzavřeného systému, kterému já katolicismus, jak se vytvořil v pozdně moderní době, to proměnění vlastně víry v názor, tak musíme přejít k opravdové katolicitě, to znamená ekumenicitě na pěti rovinách. Uvnitř církve, to je někdy nejtěžší, s ostatními křesťanskými církvemi, mezináboženský dialog, pak je strašně důležitý ten vztah s tím rostoucím počtem těch non, z těch, kteří na otázku, k jaké církvi náboženství se hlásí, říkají k žádnému, ale zdaleka to nejsou ateisté. Těhleti nons, to je nejvíc rostoucí skupina na světě a s ní je třeba nejvíc komunikovat. A potom také ekologické vztahy s přírodním prostředím, protože aby se planeta stala tou oikumené. Těch pět dimenzí, myslím, patří k té reformě v duchu encyklik Laudato si a Fratelli Tutti. Teďka dva pohledy do minulosti. Jeden pohled negativní, jeden pohled pozitivní. Negativní, na té evropské synodě jsme pozorovali, že mnoho těch postkomunistických církví, těch postkomunistických zemích vlastně pořádně nestrávili druhý vatikánský koncil. Protože ten koncil byl v době, kdy tady byl komunismus, naprostá většina kněží i biskupů, pokud byli, vlastně neměli přístup k té literatuře, k tomu duchovnímu a intelektuálnímu pozadí toho koncilu. A ten, kdo nečetl Ranera, Shenya, Kinga, Schilbeckse, tak těžko mohl tomu koncilu skutečně rozumět. Takže u nás z toho vlastně byla z velké části liturgická reforma. Obrátíme oltář, zavedeme češtinu, ale ta mentalita se dostatečně nezměnila. Naštěstí ti, kteří byli nejvíc izolovaní, ti přinesli toho ducha koncilu. To byli ti lidé, kteří byli zavřeni, jako byl Zvěřina, Mádr, ostatní Mandl, ti vlastně v těch vězeních prožili živý ekumenismus. Ty tam snili o církvi, která bude otevřená, ekumenická, sloužící a tak dále. Tito lidé, vlastně když vyšli z toho kriminálu, tak řeknu, to je přesně to, o čem jsme snili, ta koncilová reforma. A byli jejími protagonisty. Byla hodně zanedbána výchova kléru, známe historii KTF i laiků, a myslím, že ty dvě zasedání provinciální synody nepřinesly prakticky žádné výsledky. Při tom prvním byl veliký zájem těch synodních kroužků, pak se psali věci, které potom řekli, pak to bylo někde zamknuto na biskupstvích a nic se s tím dál vlastně nedělalo. Zvláště to druhé zasedání, že tam si pamatuju, tenkrát jsem byl sekretářem biskupské konference, jak tam tehdejší nuncius říkal, no pozor, aby nevyšly zase nějaké reformy a tak dále. Takže mnozí delegáti vlastně mlčeli a bylo to takové řečnické cvičení, vlastně nic z toho moc nebylo. Teď pozitivní pohled do minulosti. Já jsem ve zpětném pohledu přesvědčen, že prvním krokem k synodalitě bylo desetiletí duchovní obnovy.
Protože to byla myšlenka, která se zrodila v době, kdy jsme čekali, budou nějaké změny, a nechceme, aby to byla nějaká perestrojka, nechceme jenom, aby to byly změny politických a ekonomických struktur. Jestli tady má být demokratická společnost, tak potřebuje změnu mentality, potřebuje duchovní proměnu. A církev tady může sehrát velmi důležitou úlohu, ale církev sama potřebuje obnovu. A její proměna musí záležet v tom, že se nebude primárně starat o své institucionální zájmy, ale přijme odpovědnost za celek společnosti. Nebude k té společnosti přistupovat triumfalisticky a mesiánsky, nejbrž kenoticky ve službě. Tohle byla myšlenka toho desetiletí. My jsme tady a tenkrát, že Václav Benda přišel s tím, už je nás hodně, nebojíme se. Já jsem na to opakoval, když jsme pracovali na tomhletom projektu. To není program, je nás hodně, nebojíme se. My musíme předložit celé společnosti nějakou vizi. A ta vize byla proměnit tu mentalitu společnosti a jít rok za rokem obnovou určitých dimenzí toho společenského života. Pak ovšem přišla velmi brzo Velvet Revolution, že, a mnozí z nás, kteří jsme byli v té skupině, která připravovala, to se byli pohlceni vlastně těmi novými z těch 9 v té skupině kněžské, 7 se stalo biskupy, měli samozřejmě starosti o založení diecézí, obnovu diecézí, Pidhal se stal ministrem, já jsem přijal spoustu dalších úkolů, takže vlastně tenhle ten projekt se pořádně neuskutečnil. Myslím, že je to strašná škoda. Pak jako z těch věcí, které já si pamatuju, tak na prvním setkání kněží pražské arcidiecéze 10.12.89, čili 3 neděle po listopadu, jsem předložil 10 tezí k obnově života církve. Dneska za něma plně stojím. Nejprve svolat synodu, abychom si uvědomili, jaká ta situace je, abychom vstřebali ty podněty druhého vatikánského koncilu, abychom investovali primárně do vzdělání, abychom počítali s návratem antiklerikalismu, že nesmíme spoléhat na to, že teďka nám všichni tleskají, abychom si dali pozor na věci okolo restitucí a tak dále. Potom vznikla Křesťanská akademie a myslím si, že to je jakási ukázka, jak by to mohlo v budoucnosti jít. Já se obávám, že pořád ještě myslíme v těch strukturách těch lokálních farností, ale pokud se tady něco podstatně nezmění, tak tenhle ten tvar církve v jedné nebo druhé generaci prakticky zmizí v těch trendech. Takže jak si to hlavní není možné investovat jenom do těch farností. Já mám trošku strach o ten druh té lidové zbožnosti. Každé náboženství vždycky mělo 2 formy. Tu formu pro lidovou a tu formu pro vzdělané lidi. Ta forma pro vzdělané lidi, ta vlastně má ohromnou šanci. Já vidím, že mezi profesory Univerzity Karlovy je procentuálně víc věřících, než možná v dělnických vrstvách. Ale ta lidová zbožnost ta do značné míry ztratila tu svoji sociokulturní zázemí a často se tam vrací potom taková bigotnost a tak dále. A obávám se, že tady byly strašné nedostatky v tom vzdělání kněží, ale i vzdělání laiků, že tady pořád nemáme nějakou instituci reprezentující laiky, což je v každé zemi téměř, a že nemáme tady moc systematické vzdělávání laiků. My do jisté míry těma 60 skupinama akademie po celé republice to snažíme trošku suplovat, ale my vlastně spojíme 2 modely. Ten model, který v Německu se říká ty Bildungshäuser, je to vzdělávání laiků, a za druhé ten dialog akademii, které se spíše obracejí k té sekulární veřejnosti. Tam klademe větší důraz, ale děláme vlastně obojí. No, myslím si, že bylo důležité ty mezinárodní, mezioborové výzkumné úkoly, které máme rozpracované. No a jedna z, končím ze zkušeností, že zkušenost tady s těmi dospělými.
z univerzitní pastorace. Tohle to děláme léta a připojují se k tomu už další, zvláště univerzitní ty. Pokřtil jsem víc než 3000 lidí po 2letém katechumenátu, ale my jsme zjistili, že potom ti lidé, když se vracejí do svých domovských farností, tak říkají, aha, tak to je ta církev, do které jste nás uvedli, my jsme ji zažili v té diskuzní otázce, kde se mluvilo všech, kde byla prostě umění, kultura, hudba, debaty. A tohle to je, ale pak jsme zjistili, že naprosto zásadní krok byl, když jsme zřídili to centrum duchovních cvičení a křesťanské spirituality v Kolíně. A tam jezdí prostě spoustu lidí. Jezdí tam katolíci, jezdí tam kněží, jezdí tam sestřičky i ze Slovenska, jezdí tam ale i evangeličtí pastoři na ignaciánské exercicie, jezdí tam lidé nepokřtění se zájmem o duchovní život a já si myslím, že tohle to je forma pro budoucnost, to je vlastně ta synodalita v praxi. Naučit lidi hlubšímu duchovnímu životu, tam ty lidi se učí kontemplativnímu přístupu k životu, takže učit se meditativní modlitbě, kontemplativní a zároveň prostor, kde můžou svobodně vyjádřit svoje vize, svoje představy. Jo, tam se snažíme dělat tu praktickou synodalitu a já si myslím, že taková centra, a naštěstí už nejsou samotná, že když jsem se cítil trošku jako hlas volající na poušti, zaplať pánbu, tomu tak není. Je tady výborná Fortna, jsou tady Holostřevy, Dominikáni dělají výbornou práci, tak dále. Takže karmelitáni, takže dneska už je tady určitá síť těch otevřených míst, které si myslím přežijí i to, až spadne ta klasická lokální pastorace. Že to bude hrát podobnou roli, jako hrály ty benediktinské kláštery před 1000 lety, že budou vyzařovat prostě něco do té sekulární společnosti. A myslím si, že do takových center bude třeba především investovat naše síly a naše možnosti. Tak. Tolik. Děkuji. Je zajímavé, že přestože to naše centrální téma spíše implikuje pohled do budoucna, tak i pan profesor vlastně začal pohledem do minulosti. Myslím, že je to důležité proto, abychom správně si řekli, kde vlastně dnes stojíme, tak je třeba k tomu správně pochopit všechny historické kontexty. Mluvím o tom proto, že naším dalším referátem, který zazní, bude od pana profesora Jiřího Hanuše, který k nám přijel z Historického ústavu Filozofické fakulty Masarykovy univerzity a který se vlastně dějinami církve profesně zaobírá celý svůj život. Dobrý den, dámy a pánové, já jsem moc rád, že jsem tady po delší době, že vidím staré přátele. To je pro mě vždycky potěšující. Pro mě odpovídat na otázku po budoucnosti České katolické církve, to je jedna z nejobtížnějších otázek. Jo? Pro mě, protože nejsem prognostik, neuznávám vzhledem ke svému zaměření ideovému, ani věštění z jater, ani z kávy, když kávu mám rád, tak se musím snažit trochu pozměnit to zadání, trochu pozměnit tu otázku. Takže já bych se rád stručně ve třech bodech pokusil vystihnout, co si myslím, že pro českou církev nebo spíše pro český katolicismus důležité z nedávné minulosti. To odpovídá také tomu, o čem mluvil pan moderátor. O co by zkrátka církev podle mého soudu neměla přijít, o jakési své zavazující dědictví. Tak za prvé, v prvé řadě je to otázka, to je spíš problém, no, ne. Je to otázka chápání církve jakožto instituce, která má jistě bohatou historii, zavedené postupy, jasná pravidla pro své fungování, mezinárodní zakotvení a tak. Ale to nemusí být vždycky přednost, zvláště v dobách, které jsou kritické ke všem institucím, nejen těm církevním, a ke všem institucím a ke všem autoritám. Domnívám se, že z doby komunismu je tu s námi stále dosud hlubině nereflektovaný problém, co je v rámci církevní instituce podstatné.
a co je naopak případkem, co je stále a vyžaduje naši stálou péči a co naopak můžeme odložit jako méně potřebné či rovnou jako balast. Zdá se mi, že v některých oblastech po 89. roce spíše na úrovni individuálních, konkrétních projektů se církev objevuje a projevuje zřetelně, odpovědně, sebevědomě a přitom hledačsky. Nesledují všechny církevní aktivity, ale ze svých posledních zážitků bych v tomto směru vyzvedl například projekt otevřeného kostela s klášterem ve Fortně bosých karmelitánů, kde jsem byl nedávno. Jedná se tedy současně o instituci v instituci, tedy o konkrétní řád v rámci celku církve. Do budoucna, jak se domnívám, zůstává velkým problémem, jak nakládat s takzvaným rodinným stříbrem, které je poněkud zarezlé, popřípadě poničené, myslím tím systém farností, tedy klasickou církevní správu, což je na jedné straně naprosto vynikající a naprosto nezastupitelný systém, o tom jsem pevně přesvědčen. Na druhé straně asi v tomto shromáždění známe i jeho aktuální problémy a nedostatky. Vedle tohoto problému, který je během na delší trať, je zde též související problém se zájmem o kněžské povolání a postavení a kvality teologického vzdělání. Popravdě řečeno, já to nebudu rozebírat, protože se to neodvažuji, ale popravdě řečeno nechtěl bych být v kůži někoho, kdo bude řešit právě tyto komplikované záležitosti v krátkodobém i dlouhodobém horizontu. Za druhé, vedle problematiky instituce či institucí je tu něco, co bylo vždycky silou českého, popřípadě moravského katolicismu, totiž přítomnost silných osobností pohybujících se na samotné hranici společensky přijatelného. Já bych neváhal mluvit o českých divousech, jurodivcích, osobnostech, které chtějí provokovat ve smyslu katolického protestu proti moderním trendům doby, které se jim zdají neodpovídající duchu evangelia. Pokud bych měl uvést dva příklady za všechny, které jsem znal, pak bych asi uvedl básníka a společenského rozvraceče Ivana Martina Jirouse, jehož projevy se pohybují na zmíněné hranici. Jde snad v jeho případě mohli soudit o pohoršení slušných, spořádaných lidí, především křesťanů. Jirousovo přízvisko Magor není vůbec nepřípadné, přičemž takových magorů bez přízviska máme v domácím katolicismu povícero a měli bychom být za ně vděční. Nemají sice úplně respekt k církevní instituci, já se tak trochu protiřečím, když jsem ji napřed tak ocenil, často ji dokonce ve svém buřičství podrývají, jejich činnost je v jistém smyslu revoluční. Druhým příkladem je poněkud klidnější charakter jezuita František Lízna, který byl sice řádovým knězem, církevnímu establishmentu však nadělal nejednu vrásku na čele. Pokud takových osobností není příliš, připomínají pověstnou evangelijní sůl. Osobně bych je nazval přirozenými charismatiky, na rozdíl od charismatiků vypěstovaných a pevně organizovaných, což je contradictio in adjecto. Za třetí, závazek minulosti se týká intelektuální oblasti, respektive úlohy katolických intelektuálů. Samozřejmě se to týká také žen. Myslím si, že úkol je dnes nadmíru složitý, intelektuálové musí současně čelit výraznému sekularizačnímu tlaku, který se projevuje mimo jiné v pokusech odříznout křesťanskou tradici od humanismu, což je nesmysl, protože současný humanismus je křesťanskou herezí, a současně si musí zachovat upřímnou otevřenost a schopnost dialogu. Pokud mám být opět konkrétní, abyste věděli, co a koho mám na mysli, tak bych rád tento aspekt reprezentoval osobností Jana Sokola, který vám byl velmi dobře znám. V jeho osobnosti s osobě se výjimečně spojovala nevšední vzdělanost s neukázalým sebevědomím a chápáním nezastupitelnosti křesťanského hlasu a zejména postoje v moderní společnosti. Intelektuály typu Jana Sokola bude katolicismus potřebovat nejen jako reprezentanty určitého vědního oboru,
ale jako vědce, kteří budou schopni obhajovat své křesťanské přesvědčení a jako vědce, kteří si uvědomí, co je zapotřebí vyzvednout z křesťanských pokladů, aby to mělo užitek pro všechny, pro celou společnost. U Jana Sokola to byl důraz na stvoření, tedy na propojení židovsko-křesťanského dědictví. U jeho případných následovníků to možná bude něco jiného, to nevím. Co vím, je to, že nebudeme moci pouze upozorňovat na ty, kteří nás předešli, na jejich schopnosti a vynikající výsledky. Budeme se muset asi spolehnout na to, že nás největší pravděpodobností podporují zhora, ostatní už ale nechávají na nás. Jak je zřejmé z toho, co jsem řekl, nevidím budoucnost katolické církve ani katolicismu v jakémsi širším chápání v černých barvách. Bude-li patřit i česká církev do církve celosvětové, budou se na něj zřejmě vztahovat všechna zaslíbení, s nimiž je možné se setkat v evangelích. To je podle mého soudu i poučení, které si musí církev vzít z doby komunismu. Z doby po roce 89 a zvláště z nedávné doby je možné si zase odnést poznání, že změny přicházejí neobyčejně rychle a že je zapotřebí sebe i svět podrobovat neustálému prověřování. A pokud bych měl přece jenom říci něco o budoucnosti, tak si myslím, že před církví stojí dlouhodobý úkol vedle společností přijímaných oblastí, kde je církev nezastupitelná, uznávaná, jako je charita, péče o staré a školství. Je třeba vymyslet, jak vysvětlit sekularizované společnosti, že často vyznává hodnoty, které jsou svou podstatou a původem křesťanské. Děkuji. Já děkuji panu profesorovi za jeho příspěvek. Jen doplním, že po odeznění všech těch 6 referátů budou mít samozřejmě možnost všichni naši řečníci reagovat vzájemně na sebe, protože určité interakce, ač nonverbální, tady určitě proběhly. Já jsem rád, že mohu přivítat mezi dnešními řečníky také ženu, protože ve všech těch synodálních dokumentech se dočítáme vždycky na jednom z prvních míst, že musíme posílit roli žen. Po hříchu je to jediná žena, ale jsem rád, že mohu přivítat paní doktorku Barboru Spalovou z Fakulty sociálních věd Univerzity Karlovy, která se celý život zabývá sociální antropologií a antropologií náboženství a letos v lednu vydala, nebo jako spoluautorka vydala knihu, která má podle mého názoru půvabný název, a to sice Vize z daru, vize z maru, proměny církví v Česku a na Slovensku v kontextu restitucí. Takže to je, myslím, dobrý otvírák pro její příspěvek. Děkuji moc. Tak já moc krát děkuji za pozvání. Trochu se obávám, že v kontextu těch vznosných příspěvků můj bude velmi přízemní, ale budu tady mluvit opravdu o tom výzkumu a o té publikaci, jejíž název pravděpodobně vás vyzval k tomu, abyste mě pozvali. Takže ten výzkum byl zahrnoval více disciplín a probíhal od roku 2019 do roku 2022. Začíná s takovou intuicí, že restituce a ta nutnost nějak nově uchopit ekonomické zajištění církví bude otvírat i důležité koncepční otázky v církvích a to byl ten moment, u kterého jsme chtěli být. A když jsme se tady do toho výzkumu v roce 2019 spustili, tak to ale vypadalo, že asi ta naše intuice možná nebyla úplně správná, protože vlastně jsme měli dojem, že opravdu to jako čistě finanční uvažování, čistě ty ekonomické otázky úplně jako dominují v tom uvažování, rozhodování v těch letech, což rychle se nějak ne úplně vysvětlilo, ale jak lépe nastínilo, díky tomu, že kolegyně Veronika Frantová dělala mediální analýzu, která zahrnula teda jak celostátní média, tak vnitrocírkevní média od roku 90 do roku 2019, vždycky v těch přelomových letech, jako
2012-2013 se na to, tam jako bylo víc práce v tom uděláno. A z té mediální analýze bylo jasné, že jak ty restituce byly primárně nebo ze začátku rámovány nějakým ohledem po spravedlnosti, touhou po napravení křivd, tak s průběhem toho vyjednávání mnohem větší sílu získal ten argument právě odluky finanční nebo ekonomické nezávislosti církví a spolu s tímto rámcem církve přijali a sami vybudovali ten závazek, že samozřejmě církve umí skvěle hospodařit, vždycky to uměli, takže to nebude problém a budou prostě jako všechno bude ta budoucnost bude nějak růžová. Což se dobře potkalo s nějakým celospolečenským argumentem nebo celospolečenským přesvědčením, které od toho roku 90 do dneška stále velmi jaksi významně upřednostňuje to soukromé vlastnictví vůči tomu veřejnému nebo vůči nějakému kolektivnímu. Takže to byl jeden z těch potom pádných argumentů pro to schválení toho zákona. Takže budoucnost v těchto prvotních rozhovorech byla velmi přítomná a byla přítomná v rámci toho, že budoucnost musí být taková, abychom byli schopni finančně a materiálně zajistit provoz církví, a to znamená především tedy platy těch placených služebníků církví a ten organizační provoz. Roman Češka v té době mluvil o těch církevních, o tom církevním uvažování jako o nějaké pastýřské impotenci církevních investic. Mezitím ovšem se začalo ukazovat, že ty kalkulace možná nevycházejí tak, jak by měly vycházet. Přišel kůrovec, covid, inflace, válka a tak dále. A takže se zdálo, že jakoby do těch finančních plánů zasahuje nějaká nekontrolovatelná síla. My jsme si v našich analytických podkladech k tomu zavedli kód boží vidle. A v této situaci jaksi zmaru těch prvotních plánů se ale začíná objevovat takové vlaštovky nějakého uvažování, že možná ta správa toho majetku není jenom nějakou přítěží, ale mohla by být i nějakou příležitostí. A tedy na těch polích a v lesích může církev nějak ukazovat, že jsme jako lidé, jsme sourozenci stvoření, nebo při správě budovy mohla prokázat, že je skutečně veřejnou, nikoli v soukromou institucí. A při investování se může snažit o nějaké etické standardy a tak dále. A tento postup možná tedy nepřinese kýžené finanční zajištění v budoucnosti, ale v přítomné chvíli má dva jaksi zjevné klady. A to zaprvé je to nějaké čitelné, smysluplné nakládání se zdroji, což je jaksi vždycky fajn, když ta společnost vidí, že církev dělá něco smysluplného, to není úplně jako běžný pohled. A druhou přidanou hodnotou by bylo, že toto jednání má tendenci propojovat církev s různými aktéry, s nimiž by jinak neměla nic dočinění. Takže má-li církev pole, může se seznámit s ekologicky hospodařícím soukromým zemědělcem, má-li kus zahrady, mohla by se seznámit s lidmi, kteří by tu zřídili například lesní školku a tak dále. Což ve společnosti, která je tak nábožensky indiferentní, jako je ta naše, tak tahle vůbec možnost toho kontaktu je celkem, řekněme, velká věc. Je také známo, teď se přesuneme přímo k té katolické církvi, že jednotlivé diecéze se od sebe výrazně liší v objemu restituovaných majetků, a to plus tedy další faktory, jako nějaká tradice, mentalita a tak dále, vede i k jiným způsobům hospodaření. To znamená, v těch chudších diecézích se musí mnohem více snažit o spolufinancování svých projektů z veřejných zdrojů, což je tedy vyjádřením nějaké závislosti na těch externích zdrojích, což by mohlo být vnímáno negativně, ale zároveň to tamnější církevní subjekty vede k systematické konfrontaci s kritérii hodnocení veřejných grantů a tedy s nějakými hodnotami té širší společnosti. Samozřejmě je mohou různě interpretovat a posouvat, ale musí se s nimi nějak utkávat, což vede k dialogu a otevřenosti.
Naopak některé bohatší diecéze usilují o finanční nezávislost, o nějakou soběstačnost, s níž by byli schopni vybudovat takový jaksi celiství, nějaký paralelní církevní svět, který by fungoval podle těch vlastních pravidel, což zase může znít nějak jako pozitivní myšlenka. Na druhou stranu je otázka, pro koho by takový svět byl zajímavý a zda by to nakonec nebyla jenom nějaká hrstka těch, kteří se do takového světa chtějí ukrýt a zavřít za sebou dveře. V obou případech těchto scénářů není vůbec jisté, že to takzvaně vyjde finančně. A tyto obavy byly velmi přítomné v tom výzkumu, především tedy na úrovni diecézí a ČBK. Jakkoliv navenek je stále snaha vytvářet obraz církve, která to má tak nějak pod kontrolou. V tom týmu byli tři ekonomové, kteří udělali takovou analýzu toho jaksi ekonomického fungování a snažili se nějak spočítat ekonomickou kondici církve v době, kdy skončí nejenom příspěvky na její činnost, ale i náhrady za restituce. A hovoří o poklesu o 6 až 30 rozpočtových let, podle toho, jak moc pesimistický scénář tedy jaksi zvolíte, nebo víceméně podle toho, nakolik ty veřejné výdaje plynoucí do církví budou spíše narůstat nebo spíše stagnovat. Takže v tuto chvíli si myslím, že co třeba ještě taky nabízí ten náš výzkum nebo ta naše knížka, je perspektiva ještě jiných církví. My jsme pracovali ještě v Českobratrské církvi evangelické a v Bratrské jednotě baptistů. A tam je možné hledat nějakou inspiraci. U Českobratrské církve evangelické to hospodaření se opíral, tak kolega by možná mohl pak doplnit, o dva pilíře. Jedna je finanční podpora členů sboru, kde se počítá s tím, že členové budou přispívat 5% ze svého příjmu na jedné straně, a na druhé straně je to nějaká reorganizace sborů. To znamená, že 2-3 sbory se spojí a společně si najmou kazatele nebo kazatelku. Zároveň ty kazatelé a kazatelky do značné míry nemají příjem jenom z těch sborů, ale mají ještě další placené zaměstnání. Úplně potom bez obav z budoucnosti v tomto ohledu byla Bratrská jednota baptistů, což jistě všichni vědí, tak to je registrovaná církev, která restituce odmítla a která pokračuje v tom modelu, že na kazatele či kazatelku se prostě buď to ten sbor složí, anebo si kážou sami. To znamená, v roli kazatele se vstřídají starší sboru, kteří mají svoje povolání a sboru se věnují ve volném čase. Asi to není nějak stoprocentně přenositelný model, ale zodpovědnost věřících za jejich místní církev, nějaká organizační flexibilita, možnost kombinovat pastorační práci s jiným zaměstnáním, to jsou všechno cesty, které mají své výhody a které katolíci praktikují podstatně méně než zmiňované denominace. Takže a jenom na závěr, v našem výzkumu jsme se potkávali jsme lidi jak s vizemi z daru, tak s vizemi z maru, a s těmi, kdo kráčeli dál s důvěrou v nějakou boží blízkost, když už nevyloženě vedení nebo prozřetelnost, ale i s těmi zklamanými, vyčerpanými a odevzdanými. A myslím, že je důležité počítat s tím, že všichni tito lidé plus všichni lidé kolem církví jsou nějak součástí toho procesu a na všech těchto lidech závisí církevní budoucnost. Já děkuji paní doktorce Spalové za její praktický vhled. Myslím, že to byl Feljem, kdo psal, že zatímco my muži máme tendenci řešit zásadní otázky typu dobývání vesmíru, tak manželky řeší zcela nedůležité otázky, jako kdo vyzvedne děti ze školky a co bude k večeři. Takže myslím, že se nám to hezky propsalo i do těch našich příspěvků. A rychle předávám slovo dalšímu z našich řečníků, kterým je biskup Tomáš Holub, mimo jiné člověk, který svolal diecézní synodu, což je u nás, myslím, od druhé světové války věc celkem nevídaná, a předávám mu tímto slovo. Tak dobrý večer vám všem. Děkuji za pozvání. Já se pokusím mluvit více o nějakých představách budoucnosti a budu v tom takovej tomášovský, to znamená hodně exaktní a hodně skeptický.
ten můj patron mě k tomu dává nějaký prostor. Jestliže se dívám do budoucnosti, teďka mluvit o Čechách a nikoliv o Moravě, protože tam si neodvažuji to takhle jasně říci, ale o Čechách, tak jsem přesvědčen, že není pochyb o tom, že směřujeme skutečně k vyznavačské církvi, nikoliv ke kulturně založené církvi. Zkrátka, ačkoliv pocházím z kulturně založené farnosti, což je Červený Kostelec, taky tam vidím tu rychlost postupu od kulturně založené komunity k vyznavačské komunitě. A to si myslím, že Červený Kostelec je v tomto směru skutečně jedním takovým specifických úkazů v celé tady v Čechách a Čechách teda. Druhá věc, kterou chci poznamenat, je ta, že já teďka nechci mluvit o duchovní dimenzi. My jsme teď byli jako biskupové na exercicích a tam jsme ji promýšleli a promodlovali a bylo to, myslím, že velmi požehnané. Ale nechci ani mluvit o nějakých strukturálních věcech, ani o těch ekonomických, co byla paní doktorka Spalová. Ale spíše o takové, jak vnímám teď z toho pohledu určité zodpovědnosti za diecezi, kam se domnívám, že ten boží lid bude směřovat. Podle mého názoru to, co je charakteristikou a s čím je potřeba počítat, je jistá větší fragmentizace toho, co znamená církev. A já bych tady chtěl popsat čtyři takové skupiny, je to samozřejmě schematické, které jsem přesvědčen, že v budoucnu budou v té církvi existovat. A pak vysvětlím, jaké budou mít vzájemné vztahy. Dvě jsou dominantní. A to je podle mě skupina, která bych řekl, že můžeme ji ideově nazvat, že má hodně společného s tím, co říká snad jedna z nejvlivnějších knížek v oblasti religionistiky poslední doby, a to je Benediktova cesta, Benedict Option od Roda Drehera, což je americký putovatel po církvích, začal u metodistů a přes katoliky se dostal k současné své ortodoxii. A ten vlastně tu knížku má podtitul Život strategie pro křesťany v postkřesťanském národě. A ta základní jeho vize je, kterou on vede nějakým způsobem, kterou on čte od svatého Benedikta, a tak, jak on ho čte, je, že v této chvíli už v podstatě jsme se dostali do pozice, že otevřený dialog se společností něčím, co není úplně možné, a tím pádem je potřeba vytvářet jakési skupiny vlastního života, které budou v sobě mít dostatek intenzity a síly, aby přežili situaci, kdy ta společnost už se dostala za nějakou hranici dobré vůle a schopnosti očekávat něco dobrého od křesťanství a komunikovat s ním. A já se domnívám, že toto je skutečně, tato skupina v naší společnosti existuje už a bude existovat. A domnívám se, že už dneska můžeme říci, že takovýto styl křesťanství tady je přítomen. A je to křesťanství velmi sympatické, velmi někdy autentické, s určitou, řekněme, zjednodušující formou stylu života, který se vlastně zmenšuje množstvo variabilit, jak to žít, protože to má nějakou jasnou strukturu a jasná kritéria, ale s nějakou vnitřní schopností se podporovat v tom, že tady vlastně je třeba vytvářet nějakou obranou linii pro to, aby křesťanství přežilo. To je jedna skupina, která různé síle, ale myslím, že ji můžeme takhle nazvat a myslím, že už dneska existuje a do budoucna si myslím, že jednoznačně bude naše společnosti křesťanské dál fungovat. Je to kompaktní a má to nějaký zužující styl života. Potom je druhá skupina, kterou vnímám jako dominantní, a to je skupina, která asi jako jednu ze zásadních věcí bere to, o čem mluví papež František a co tady zmínil Tomáš Halík, že žijeme v době změny epoch. A já si myslím, že dneska je opravdu významně spojena taky s papežem Františkem, aspoň tak, jak já ho čtu. A je spojena s tím, co papež František
ve dvou věcech bych řekl, říká. Jedna je to, co jsme od něho slyšeli v Lisabonu, kdy jsme byli, kde on chtěl, aby těch 1,5 milionu lidí jako křičilo to, že církev je paratodos pro všechny, a říkal, ale bez žádných přívlastků. Bez žádného ale. A co vyjádřil a doporučuji vaší pozornosti, ačkoliv myslím, že v Čechách to téměř nerezonovalo, a to je dokument, který natočil a je bohužel teda za peníze na kanálu Disney Plus, a je to Pope Answers. Duben 2023, on mluví s 10 mladými lidmi, mezi kterými je jedna jediná katolička tradičního typu a ostatní jsou lidé od prostitutky přes člověka zničeného v církvi. A je to takový jako rozhovor v jedné takové specifické enklávě na kraji Říma, takového toho subkultury. A je to, musím teda říci, že pro mě to je ukázka právě přemýšlení o životě v církvi, ve které se počítá s věcmi, jako je změna právě paradigmat ve smyslu, jak nějakých otázek etických, kde jsou najednou nové problémy, otázek klimatických, otázek i možná naukových, otázek, které jsou spojeny s tím, jak se sociologicky taky proměňuje společnost. A to je druhá skupina, která tady bude existovat, která tohleto bude nějako s různými způsoby bude brát. Vážně jako zásadní věc, do které je potřeba nějako investovat. Tato skupina samozřejmě bude mnohem širší, mnohem taková méně spoutaná a mnohem méně ředitelná, mnohem méně schopná nějako vytvořit z ní nějaké společenství. Bude také, bych řekl, nestabilní velmi, ale bude součástí života církve. A postraná budou dvě takové, bych řekl, hard skupiny těchto dvou věcí. Na jedné budou tradicionalisté, kterým nebude ani Benedict Options stačit, a na druhé straně budou eklekticisté, kteří budou jestli brát jenom něco zajímavého, ale v podstatě budou říkat, že si sami jenom vyberou z té církve a nebudou se schopni s tou církví identifikovat. To, jak budou tyto čtyři skupiny vypadat, podle mě záleží na třech lídrovských skupinách církvi. Za prvé, kdo bude budoucí papež? Za druhé, jak to přijme episkopát? A za třetí, jací budou konkrétní duchovní autority? Já jsem si přemýšlel, který dvě duchovní autority bych třeba přiřadil těm dvěma hlavním skupinám, tak na jednu stranu Benedict Option, mým velkým kandidátem, dosti radikálním, je farář Kufa na Slovensku. Tím druhým myslím, že Marek Orkovácha. A to, jak tyto skupiny budou vypadat, podle mě bude vést k tomu, jak se budou přelejvat, jak budou velké. V okamžiku, kdy bude větší, podle mě, ta skupina těch změny epoch, tak samozřejmě v té chvíli bude více utíkat lidí možná k tradicionalistům. V případě, když bude mnohem větší důraz na tu Benedict Option, tak se domnívám, že mnohem více lidí se dostane eklekticisty, kteří se nebudou cítit vázání na církev. Jak tohle to bude vypadat, to si myslím, že je věc taky naší zodpovědnosti a našich modliteb a naší schopnosti do toho vstupovat s důvěrou, že Hospodin svoji církev neopustí, ale tohle to mé skeptické tomášovské poznámky. Děkuji. Děkuji Tomášovi za zdravou dávku skepse a předávám slovo poslednímu našemu mluvčímu, kterým je člověk, který do jisté míry i jako viceprezident České křesťanské akademie právě tohle téma inicioval a který mimo jiné působí také na katedře systematické a pastorální teologie Katolické fakulty Univerzity Karlovy panu doktoru Janu Kotasovi. Nejsem doktor.
Já jsem moc rád, že se tohle setkání uskutečňuje. Budu moc rád, když bude taky otevřené do budoucnosti, protože myslím, že je to součást naší lidské zvídavosti i součást naší zodpovědnosti o té budoucnosti přemýšlet. Já jsem si připravil takový podnět, který vyrůstá do jisté míry z mé zkušenosti faráře, taky toho, kdo žije do jisté míry na hranici toho katolického světa a mnoha dalších lidí, kteří k nám zachovávají nějaké sympatické vztahy, ale jsou za hranicí toho světa. Vyrůstá to také ze zkušenosti člověka, který 8 let se věnoval přípravě budoucích kněží. A teď jsem farářem vlastně ve veliký sídlištní pražské farnosti. Je to trošku sen, to, co budu říkat, trošku sen o tom, jak vidím, že by plodně mohla naše církev v relativně blízké budoucnosti snad žít a fungovat a sloužit dobře Pánu Bohu a světu. Rozdělil jsem si to na takové tři oblasti. Ta první oblast, možná trošku nadneseně, řekl bych, že jde o to, jak církev má být církví mystickou. Proč? Protože živý vztah k našemu Pánu, ke Kristu, je nějaká úplně zásadní existenciální kotva, která nám umožňuje to všechno ostatní dobře uchopit a taky dobře být přítomen ve světě, který prochází tolika proměnami. Myslím, že naše církev by neměla moc velikou budoucnost a ta budoucnost by se hodně rozmělňovala, kdybychom přestali být lidmi, kteří Krista objevují, kteří se jim nechávají fascinovat a kteří ho mají rádi, opravdu jako osobní existenciální poutem, a kteří mají taky touhu se o něj podělit. Souvisí s tím další věc. Myslím, že máme vlastně ve své tradici velké bohatství, které se týká prostoru modlitby a péče o vnitřní život člověka. A jako farář se teď velmi silně setkávám s tím, jak obrovská potřeba mezi lidmi právě na tomhle poli je. Kolik lidí a zvláště mladých lidí touží a potřebuje najít místo, kde by mohli jako sestoupit na dno své duše a začít nějakým způsobem se setkávat s Bohem, se sebou samými, s druhými lidmi. Mám pocit, že se možná dá trochu říci, že se staráme v tuhle chvíli a jsme součástí generací, nových generací, které jsou v něčem zraněné, žíznivé a opravdu potřebující Boha. Třetí věc, která myslím, že k tomu patří a která z tohohle opravdu jako mystického, v jistém smyslu mystického zakotvení vyplývá, je, že máme beze strachu a v pokoji objevovat nové dimenze života evangelia, že v nás má být ten optimismus jak stvoření a spásy, zvídavost a tvořivost, která vyrůstá právě z toho, co v té, řekněme, mystické rovině jsme. Tak to je první rovina toho pohledu. Druhá rovina, církev společně na cestě evangelia. To je nějaký modus našeho společného putování a společné služby. Myslím, že v naší blízké budoucnosti musíme žít jako církev, která v sobě je schopna integrovat spoustu rozmanitých forem a stát se poutnickou skupinou rozmanitých lidí, kteří zároveň jsou schopni procházet nějakým procesem, který samozřejmě znamená úsilí a trvalou práci, není jednou pro vždy hotový, procesem sjednocování a vzájemné loajality, která je zakotvená na tom, že jsme všichni přilnuli ke Kristu. Ale to být s Kristem zároveň znamená dát prostor povolání druhého člověka, jeho specifickým darům a přijmout to, že jakoby pod tou jednou střechou bude ta církev velmi rozmanitá.
S tím souvisí další věc, že si myslím, že do budoucna právě jak se do jisté míry dnes rozvolňuje už ta klasická teritoriální pastorace, že mnohem důležitější bude, abychom byli církví komunit, kterým se daří autenticky žít evangelium a jsou schopni taky podporovat vznik nových takových komunit, nových míst, kde se křesťanský život může rodit. Možná, že tady můžeme využít velikou zkušenost toho, čemu se říká komunita dibáze. To, jak nás Pán Bůh v těch různých komunitách shromažďuje, už se právě zdaleka neváží jenom na teritorium, ale řídí se evidentně i mnoha dalšími klíči a je potřeba, jak to myslím říkal můj velký přítel už u Pána Boha, Alfred Kocáb, je potřeba zkoušet mnoho různých věcí a pak si všímat, čemu Pán Bůh žehná. Další věc, která se týká toho modu života, je spoluzodpovědnost a vnitřní angažovanost v tom společenství, tedy něco, čemu dneska říkáme synodalita. Protože ten úkol, který máme a který jsme od Krista dostali, na ten nikdo nestačíme sami, nejsme nikdo soběstační. Tohle platí o vztahu mezi duchovními a laiky, bez pochyby. A určitě to platí potom také o vztahu mezi jednotlivými církvemi navzájem. Na ten úkol nikdo z nás nestačí sám. A je nesmírně potřeba, abychom přejali svoji spoluzodpovědnost, abychom byli schopni jednat spolu, abychom byli vnitřně angažovaní a zároveň, aby mezi námi, jako použiju analogii, jako v rodině, běžel ten dialog, který sebou přináší inspiraci, napětí, střety, ale zároveň taky směřování a schopnost vytvářet něco dobrého, nového, co člověku dává jistotu budoucnosti. Pak si myslím, že je nezbytné, abychom využívali všechno solidní know-how, které současný svět zná, protože ty kvality lidského života a rozvoje profesionálních dovedností jsou prostě obrovským přínosem. Je to skutečně dobrá kvalita lidské rodiny a my se musíme naučit tyhle nástroje používat jak k efektivní sebesprávě, tak k té práci ve světě. Myslím, že je potřeba rozejít se s takovým lehkovážným věčným diletantstvím, ve kterém možná troufale spoléháme na to, že Duch Svatý to za nás vyřeší, když přece nám dal rozum, zkušenost a schopnosti učit se. Tak to je ten modus, církev společně na cestě. A třetí, církev přítomná a sloužící. Myslím, že je potřeba, abychom byli společenstvím, které žije svobodně ve svobodné společnosti. Bohu díky patříme k téhle části světa a můžeme evangelium žít ve svobodném světě. A že z toho plyne, že můžeme a máme být účastníkem hledání cest pro člověka, účastníkem rozhovoru a procesu rozhodování ve svobodné společnosti. Ovšem bez toho, že bychom měli ambice mocensky nebo paternalisticky dobývat prostor a vliv a usilovat o nějaká privilegia pro nás, protože nejde o to, abychom usilovali o uznání naší instituce církve, jde o to, abychom posloužili Boží věci. Nemáme bojovat prostor pro sebe, ale přinášet mezi lidi Boží věc. Z toho plyne, že si musíme zvyknout na to, že když se nám podaří v té svobodné společnosti dosáhnout úspěchu, takže to nesmíme zneužít pro něco nepoctivého vůči ostatním. A když se dostaneme do situace neúspěchu, že nemáme propadat žádné úzkosti a hysterii, ale že máme prostě dál dělat dobře svoji věc. Pán Bůh si svoji věc ochrání. Nemusíme ji chránit my, jako kdyby na nás záleželo, jestli bude konec světa. Další věc, která k tomu životu ve svobodné společnosti a k té službě přítomnosti podle mě patří, je zachovávání moudrého odstupu, vlastně vytváření prostoru svobody vůči veřejné moci, vůči různým vlivovým skupinám a to prostě proto, že k tradici, Bohu díky, k tradici západního křesťanstva patří to, že to církevní společenství
je svobodné a tím pádem může být prorocké i vůči těm, kteří mají vliv. A k tomu dál potom patří to, že podle mého názoru máme být těmi, kteří putují zblízka s lidmi a slouží svojí nenápadnou, ale věrnou přítomností, tak jako to známe v charitním díle, v hospicové péči, v nemocnicích, v armádě. A že z toho vlastně pro nás plyne potřeba úcty a vlastně i radosti z každodenní běžné práce a nefixování se na to, jestli uspějeme v nějakých velkých oslňujících projektech, které otřesou celou společností. A k tomu, co bylo řečeno předtím, mně se moc líbí jednak myšlenka toho, že je dobře, aby naše společenství uneslo pár jurodivých, kteří jsou vlastně silným znamením pro nás ostatní. Moc se mi líbí myšlenka, že ta nová situace našeho hospodaření je vlastně příležitost k tomu potkávat se s tím světem okolo a podílet se na dobrých a ozdravných věcech, které znamenají tu skutečnou ekonomii. A naprosto souhlasím s tím, že se pohybujeme po cestě k vyznavačské církvi. A to je všechno, co vám děkuju. Také děkuju i za to, že Honza Kotas plynule přešel do té druhé fáze, a to je, kdy mohou řečníci zároveň reagovat na sebe. Já jsem si jenom rychle nalistoval ve svých poznámkách, bylo to v květnu loňského roku, kdy se zde konalo kolokvium o demografii církví a pan doktor Hartl tam mimo jiné uváděl data, že jako hluboce věřící v naší společnosti samo sebe označuje něco kolem 3% lidí, jako věřící asi 5% a nějakou formu víry připouští asi zhruba 35% obyvatel. Přičemž říkal, že žijeme vlastně v přelomovém období, kdy se poprvé nad 50% lidí, kteří se sami sebe identifikují jako věřící, tak zároveň sebe sami identifikují jako bez jakékoliv inklinace k nějaké institucionální církvi. Tak to se mi zdá, že je možná také důležitý kontext toho, o čem tady dneska mluvíme. A pokud ještě někdo z těch řečníků chce zareagovat na sebe navzájem, což by mělo být součástí toho záznamu, tak přišla ta chvíle. No, možná k Tomášovi, k tomu Benedict Option. Já jsem toho Rona Drehra osobně poznal, měli jsme velikou debatu na Notre Dame University. Bude to strašně milý člověk, ale prostě to, co dává, to je opravdu cesta z katolické církve do sekty. Mě nazvihlo to, že on jako se dovolává starých přátel Václava Bendy a Václava Havla a chce vytvořit paralelní společnost. Jo, tam jsem vystoupil, jsem říkal, paralelní společnost byla nezbytností v totalitní společnosti, ale je naprosto nesmysl dělat z církve paralelní společnost v otevřené demokratické společnosti. O tím končí katolicismus, začíná sekta. Ne náhodou on se dal k té ruské pravoslavné církvi a já očekávám, že po tomhletom synodu odpadne dost značná část katolíků tohoto typu a přidá se k pravoslavné církvi. Dneska jsem dokonce to už četl u nás na internetu, nabídku, říkali všichni, kdo považujete papeže Františka za kacíře, kdo nesouhlasíte s žehnáním stejnopohlavních párů, pojďte do ruské pravoslavné církve, ta to nabízí, že prostě tohle to naprosto odmítá a má jaksi svého
vůdce Putina, který povede prostě ty křesťany proti tomu zkaženému západu. Já si myslím, že ta část těch lidí tohohle drehervského typu skutečně odpadne po tom synodu a že přejde do té pravoslavné církve a že ta o to velmi usiluje, jo, a je samozřejmě podporována jak tím kremelským režimem, tak těmi určitými klikami těch krajně pravicových amerických katolíků, jo, kteří platí řadu těch lidí. Jo, to je určitá krajně opoziční skupina vůči papeži Františkovi, že měla jisté setkání loni v Praze a ti prostě chtěli by zvrátit. Teďka asi pochopí, že tenhle ten trend Františkův už nelze zvrátit. Ale no, ale myslím, jo, prosím. Tomáš, myslím, chce jenom zareagovat. Takhle, já jenom jsem tady chtěl mluvit nikoliv o Drehrovi, ale o typologii. A moje představa je, že to je možná mnohem víc jemnější, jednoznačně zůstávající v katolické církvi. A řekl jsem, vlastně je to nějaký pohled, který si myslím, že nevede k nějaké ideologizaci, ale je to pohled vlastně mnohem větší od potřeby vnímat svět jako zlý, že teď jsme to teďka právě v té duchovní rovině jsme teď to slyšeli, první Janův list, pátá kapitola, celý svět je zlý, a nebo to, co je v první listě Římanům, to znamená to, že vlastně, kde se vypočítává, jak ten svět se stal špatným a vlastně institucionálně zavedl zlo. A mně se zdá, že tohle jsou věci, které skutečně někde tady vnímáme jako minimálně v Evropské unii, jak to říká Kufa a tak dále, ale tito lidé podle mě jsou připraveni být tvůrčí v rámci katolické církve. Já se nedomnívám, že to je, že to je, má to tu radikalitu, o které ty, Tomáši, mluvíš, ale tam můžeme mít rozdílené názory. Tak, pan arcibiskup. Děkuji, já mám chuť k tomu jenom dodat, že si myslím, že v atmosféře, kdy se hodně směřuje k extrémům, že katolicita by se měla si vyznačovat tím, že je prostorem pro všechny a že spíš staví mosty a že naslouchá z jedné i z druhé strany. A i v těch konkrétních věcech, co tu zazněly, myslím, že třeba v ekonomice opravdu žádná diecéze samostatná, soběstačná nebude. Jo? I když to někdy tak vypadá, že ti budou soběstační a ti budou závislí na věřících. On to bude velice složitý mix. A podobně, když se mluví třeba o pastoraci, jestli jsou přežité územní farnosti nebo ne, já si myslím, že je nutný mix, že tím, když budeme extrémně se stavět na jednu nebo druhou stranu, tak tomu moc nepomůžeme. Ale je potřeba říkat i to. A protože jsem tady nový, tak jsem chtěl trošku diecezi poznat. Před rokem jsem navštívil všechny vikariáty, kde jsem se setkal s farními radami a chtěl jsem, aby se mě trochu představili. A říkám to kvůli dvěm větám, které mě z toho utkvěly, z těch mnoha setkání. Jedna, ani jsem netušil, že v katolické církvi se děje tolik krásného. A byl to pro ně prostě velký objev a dodám, že teda teď jezdím po druhé po těch vikariátech a zadal jsem jenom jednu otázku. Zkuste každý, kdo máte něco, čím si myslíte, že byste mohli druhé povzbudit, nějakou pozitivní zkušenost ze své praxe, zkuste ji nabídnout těm ostatním. Zatím jsem navštívil teď 5 vikariátů a musím říct, že z mnoha věcí tam mám opravdu radost. Ne všecko je dokonalé, ale v tom, co je vidět, že jsou hezké věci, které rostou. A v situaci, kdy tolik mluvíme o problémech a negativních věcech, se mi zdá moc dobré, když zní i ty pozitivní, protože jen ty můžou inspirovat a pomoct dál. Děkuju.
Také děkuji. Ještě jsme jednu věc možná opomněli, je kromě té lokální pastorace a kromě těch center duchovního života, o kterých jsem mluvil, je ještě ta kategoriální pastorace, která si myslím je strašně důležitá a která si myslím je takovou avantgardou církve budoucnosti. Jo, ty kaplani v nemocnicích, ve vězeních, i ve školství by to mělo takhle být chápáno. A to si myslím, že tam to jsou ti lidé, kteří jsou právě per tutti, kteří jsou pro všechny. Ty kaplani prostě v té věznici nejsou jenom pro zbožné kriminálníky, ty jsou prostě pro všechny. A já si myslím, že tohle, aby jsme trošku, když tady se mluvíme o té vyznavačské církvi a tak dále, aby jsme trochu nezapomněli na tu dimenzi té služby opravdu pro všechny. A já si myslím, že tam může být ten, jo, v té vyznavačské určité nebezpečí, jo, že se uzavřeme příliš do sebe. A já si myslím, že ten typ té služby těch kaplanů v tom je přesně ten typ, který v budoucnosti bude třeba nejenom do vlastních řad sloužit i ostatním, ale tam je třeba tomu dát skutečně spiritualitu a teologii, aby ty lidi nestratili tu svoji křesťanskou identitu. Jo? Tam si nově musí položit otázku, co je ta křesťanská identita. Jo, není to pan farář, který jde jenom za svými farníky do nemocnice, ale není to tak jenom sociální pracovník a psycholog. Jo? A teďka musí nově pochopit, co je to křesťanské, aby to bylo srozumitelné a sloužilo skutečně všem, jo? A, ale zároveň, jako aby se to nerozbředlo v nějaké, a to je strašně důležitý úkol, ta spiritualita a teologie téhleté služby, protože ta je svým způsobem avantgardnou přítomností církve budoucnosti. Ještě se hlásil pan profesor Hanuš a pak bych zavedl institut mikrofonu pro všechny. Jo, tak já bych chtěl zareagovat zaprvé na všechny. Mně vlastně to všechno přišlo velmi optimistický, jo, co tady zaznělo. Já vím, že tam byly nějaké jako temnější stíny, ale celkově mně to přišlo velmi optimistické, protože všimli jste si, jo, nikdo neřekl, církev umře. Jo? Mluvilo se o to, že církev bude taková nebo taková, že bude mít takový problémy a nikdo neřekl, že církev umře. Já si pamatuju, že to říkal třeba Bonaventura Bouše. Jo, to není zase až tak nepředstavitelná argumentace. A druhá... Ano, ano. A druhá... Vy jste moc dopředu. A druhá... Jo, a nikdo taky neřekl, všimněte, to se to mě taky zaujalo, nikdo neřekl, že třeba pozítří bude konec světa. Jo? Všichni jako počítají s tím, že to nějak bude pokračovat, ať už tak, či ono. No a druhá, chtěl bych pak zareagovat na to, co jsem slyšel zprava. To byl vlastně, mě to zaujalo, že jsou ty různé skupiny a že to je taková vaše představa, jak to bude. Ale ono to není nic jiného, než že ta, jak to já vnímám, že ta církev bude prostě pluralitní, jo? A nás to pořád jaksi překvapuje, ale ono by nás to nemělo překvapovat. My se 30 let učíme, co to ta pluralita znamená. A nejenom to, že ta pluralita je, že ji dopouštíme, že ji snášíme, ale že jsme přesvědčeni o tom, že je to nejlepší, co existuje. Tak pojďte to vzít jako vážně i pro tu církev, že ta pluralita je to nejlepší, co existuje. Děkuju. Tak já děkuju moc všem našim řečníkům. Myslím, že to, co jsem říkal v úvodu, že chceme předestřít určitou paletu názorů, to se určitě povedlo.